Okidoki lidičkové, je zase ten čas, je zase to úterý, 22. listopadu 2022, už asi 22. den roku 22 a jdeme do toho, je čas začít, máme 67. epizodu nejméně sledované herní show na internetu, protože jediná upřímná. Ano, ano, klikejte na ten chatbot, vytočte mě ještě na začátku samotné epizody. Máme tady krásný teplo, 3 stupně Celsia venku, tak jsem si vzal svůj military tank. Tohle je mimochodem z indické armády, neptejte se mi, proč jich mám 5 těch tílek. They really sell at a good price, and they really had to get rid of them. Takže, let's begin. Takže, wifi outfit. I almost did. Anyway. Takže, jaké hry pro vás mám dneska přichystané? Uděláme si nejdřív takový malý experiment. Podívejte se na shlédnutí posledních 3 Game Marshallu, to je epizody 66, 5 a 64. Protože já použiju jistý čarovný trik, aby tohleto mělo víc shlédnutí než ostatní. Víte, co bude ten čarovný trik? Call of Duty Warzone 2. To je jediný trik, co musíte udělat, aby vaše video bezmyšlenkovitě lidé pouštěli. A vy, co jste na tohleto klikli jenom kvůli tomu, že jsem do názvu hry dal Warzone, gratuluji. Právě jste se nachytali. Jdem to potrolit, tuto hovínkovou produkci 12letých developerů, který nevědí, co mají mezi nohama. Twitter v jejich současném stavu je totálně ničí. A zbraně. Mimochodem, psal jsem na Twitter, proč? Zjistil jsem to. Proč Call of Duty nemůžou být reální modely zbraní? A není to nic se soudem, teda je to se soudem, ale trošku jinak, než myslíte. Oni totiž, soudruzí vývojáři, sídlí v Kalifornii, kde je doslova zákon, kde nesmíte nezletilým, což je 17+, jo, marketovat zbraně, protože ponesete část trestní zodpovědnosti, kdyby si ten nezletilý koupil a nějaký trestný čin s tím způsobil. Ano, to je Kalifornie. Takže už víte, proč se Kalach najednou jmenuje Kastov? Už víte, proč se Scar najednou jmenuje TAQ56 nebo něco? Jo, to je Kalifornie, nejhorší stát v Americe. No. Je to tak. Dal jsem to na Twitter, možná se mi to povede v rychlosti najít, abyste si to přečetli, když vás to bude zajímat. Mimochodem ano, Call of, jenom taková poznámka k Warzone. Call of mentální porucha, nesmíte mít národní vlajky, ale můžete mít vlajky mentálních poruch. Jo, tady to mám. Je to, a vám to nazdílím, ten zákaz propagace zbraní v Kalifornii je vyhláška číslo 2571, schválená 30. června 2022, přednesená v roce 2021. Proto se v minulém Call of Duty Scar ještě jmenoval Scar 17. A MP5 a teď se jmenuje Lachman. Byl to přechodný problém. Takže, ale teďka zpátky. Takže pojďme se vytlenit Warzone. Dostali, co si zvolili. Tak jo. Obávám se, že v tom bude copyrightována hudba, takže pozor. A těšíte se na ty... Zip? Ano, přesně tak, Štefe. Grab your dick and double click, jdeme na to. Oni nám se MP5ky udělali Lachtana. Uděláme si WAM encounter. Uno. Get ready, team. We have never... Oh no no. They did not. Freebird. Já slyším Freebird v pozadí. They did. CFOV. To je cringe. Víte, toto je rok 2022, ale a všechny naše hry jsou fyzicky akcelerované. Já mám dvě otázky. Proč má na sebe tu svoji kapi přilepenou? A za druhé, kde má padák?
Kde padák? Kde padák? Chuer parašuta! Tendeho. Kriegszone 2! Jistě, jistě. Za ten Freebird je chci ale doslova por... Freebird je jižanská produkce, vy kalifornský boti! Líbí se mi, když jsme si v těle těch momentech dělali prdel z Battlefieldu z těle těch scén, no? To se nám to karta obrátila, co? A ta SU-25 to ignorujte, taky tam nemá správný název. A další mangata, hádejte, kdo tady je bez dýchací aplience pod vodou. Fora, největší girlboss všech girlbossů, největší vojenský velitel v historii Call of Duty. Jo, to je takový detail. Zbraně pod vodou nefungují, ale OK. Oh! Oh yeah! Jo, toto potřebuješ, bráško, jo! Ghost dostane do držky high kickem od ženský. Co jsem to říkal o dekonstrukci předchozích charakterů z Call of Duty na svém recenzenčním videu, kde to valná většina lidí nepochopila? Sagarol to počítá, to už je pátá ženská v traileru mimochodem. Prosím o GIF. No really. Já get one damn bitch. Já hlavně to pauzuju, protože ten Freebird je samozřejmě copyrightovaný. To je takový cringe, ale víš co, ty si říkaj, co se to kurva na té scéně děje? Zapomněli jste, to je Battle Royale. Třikrát z těch ženských byla fara, protože je cringe, no. Ale teď mi vysvětlete, když se podíváte na tohleto. Myslíte, že se koukáte, na military shooter? Co to je kurva za výstroj? Ne, tohleto je typický marketingovej postmodernistický blivajs. Naházejte co nejvíc hoven na tu zeď a ono se nějaký přilepí. Tady se přilepili úplně všichni a vzniklo z toho tohle. Tohle vidím, práško. Mám výborný periferní vidění, jsem naprosto soustředěný na akci. Suka, blять! Na tohle je Ghost, tomu jsem se vyjadřoval už tolik a už to nemá cenu. Je to debilní edgelord a softák. Takhle hele, helmu měli orkové v Helm's Deep. Nepovedenej Vader, jasně Štefe. Hlavně na všem falešný značky, aby jsme nebyli souzeni za to, že propagujeme velké zlé válečné věci v naší velké zlé válečné hře. Jo, a v autíčku můžete mít bobblehead. Ale Skote, kalifornský hráč. Všechny moje peníze vyhodili mě z Twitteru a dostal jsem přeplatek $400 na hodinu. Ty vole, zbraň, co vypadá jak M16, nekecej. To je poprvé, co vidím zbraň, která... No, dobře, tím, že je rozmazaná. Wámen! Já už vypnu tu hudbu, to nemusím pauzovat tolik. Jsi si nevšiml nějakého giga cringe, krom toho, že... Pur helikoptera, ano. Co na tomhle přitahuje hráče? It's bullshit. A navíc šance, že se něco takového stane reálně v té hře je téměř 10%. 5 možná. Já faceplant, no. Ano, jo, jsem kapitán Puerto Rico. Já na něj, prostě. Kapitán Puerto Rico, já na něj zapomněl. Já furt hraje Freebird. Vždycky v každém Call of Duty trailu mě dostává ten full auto záběr na hráče, který míří na nic. Tump. Já mám introducing padající oško šmatvíčko bez praporu. All new DMZ mode, ano. To je ten Tarkov, přátelé. To je ten Tarkov. Oni chtějí porazit Tarkov. No porazej a víte proč? Warzone 2 je samozřejmě jako předtím stažitelnej zadarmo. A hele!
Dneska budeme hrát Bannerlord. Katafrakt. No, ta, jasně. Okay. Allahu akbar, synu! A mimochodem, vy, co děláte v vizuálních efektech, určitě všichni dobře poznáváte zášlek z Adobe After Effects, který ani není zarovnaný z vrchní hlavní miniganu, protože tenhle ten trailer skládal nějaký padžít. Holky kusují mi jakasko, i purgato, i nome del imperatore. Marino è spatiale, přesně! Všichni si vzpomněli na moje Battlefield 1 video. Co nám to ty děcka a mentálně postižení láká? No tak viděl jsi výběr vlaječek, ne? To je jediná odpověď, kterou potřebuješ. A kapitán Pejza! Jsem se, že se neukáže. Le radiacion! A tohle je tak disorganizovaný cringe. Ne, tohle je fakt, má ten počet hráčů, jaký má, je, že to je jenom gigantická značka, která začala před 20 lety a něco dokázala, teď už to je jenom prostě carbon kopie předchozí hry s jinýma pravidlama, aby řekli, že uvedli nějakou práci. Iron Man, ano, Iron Man, přesně. Ano. Ano, free, tak strašně free, než se na to připojíte a zjistíte, že to je rozbitý, nefungují servery a je to plný cheaterů, což jsou hlášení z Warzone 2 přesně právě teď. No, ten Juggernaut měl hlavu ne v lajku ISIS, ale islámského kalifátu. Bože, ale každá ta zbraň je tak zbastlená kvůli tomu skurvenému kalifornskému zákonu. Říkám, Kalifornie není reálný svět, Kalifornie je komunistická dystopie. Ale prostě driftuješ se starou Ladou, nebo co to je, na písku, chápeš, brácho? To potřebuješ, to je Call of Duty, pamatuješ, když jsi chtěl naposled driftovat s Ladou na písku? Nebo Volhou? Nebo dáči jí, to je jedno. Prostě krabicí starou, stať starým shitboxem? A v restu, jo bráško, jo, pojď, cítíš to Call of Duty, kde to je? Jo! Já Specnaz! What the fuck? Allahu Akbar, I can't believe you did this! WWE presents Call of Duty Warzone. Už víme, kde byl Rohan. Víte, co je tady na tomhle naprosto směšný? Tenhle záběr má být helmet kamera. Ale Rail má helma tady, takže to nemůže být helmet kamera, you absolute retards. Já vím, že je to strašně dlouhotrvající for. Zkrátka COD není Call of Duty, ale Children's Online Daycare, ale opravdu tohle to je onlineová mateřská školka. A víte, co je zajímavý, jaký značky dole jsou licencovaný? General Motors Company a Hummer. Víte proč? Protože Hummer měl kdysi soudní spory. A Hummer patří pod General Motors Company. Zajímavé, co? Bordelgaři, a to nebyla hlava, je to Renault, Opel, Ford, Sierra, vše dohromady, prostě domrdat generic vage. Jo, i ty auta mají zbastleny několik verzí dohromady, beautiful. Prostě dutý koláče, no. Tak, teď jsme udělali něco pro to, aby tohleto video mělo hodně sledovat. A teď pojďme na reální hry, které jsou udělané pro hráče, ne pro korporátní trh bez mozku, který budou volit Danuši Nerudovou. To si mám nechat asi na regresivky, ale mě to ulítlo. Speaking of GMC, Where Fusion Reactor, ano. Prošvihli, letos to mělo být, ne, před dvouma rokama to mělo být. Fucking lazy wankers. Samozřejmě lidi kůmujou. Kůming, absolutní bezmozký kůming, kdo hraje Call of Duty neironicky, je podle mě absolutní degenerát a nemá o sobě co říkat, že je gamer, sorry jako. 107 000 lajků, 3 000 lajků, jste bez šance. 7,4 milionu subscriberů má Call of Duty hlavní kanál, ty lidi to budou hrát, i kdyby tam byli poníci. A jednou možná budou. Pozor, upravím tento statement. Budou anime tracery do 2 měsíců. Už teď to vypadá strašně, ale bude to ještě horší, protože víme, jak to bylo s 2019 Warfarem.
No a teď k reálným hrám. Někdo to tady už postoval, ale já to tady mám v řadě připravený. Hádejte, co je. Valheim Mistlands, konečně. Po dvou letech dostaneme první pořádnej update do Valheimu. Trvalo to absolutní věčnost. Spousta lidí hru už opustilo, protože doslova stovky hodin investice jim celý content přehráli. A je to tak. Bude padat... Kámo, důležitý je, že tyhle baví hra nikdo nezajímá, detail, který mě řeči přijali. Tak poslouchej. Za první neříkej mi kámo, krávy jsme spolu neplácli prcku. Za třetí, korporátní otrok. My, dospělí lidi, hrajeme jiný věci. A nenechám se svým strapným marketingem lidí, kteří ani neumí sestříhat trailer. Protože já jsem člověk, který má IQ nad 110, tak si všímám do prdele detailům. A o detailech je všechno. Jak se říká, ďábel je v detailu. Jelikož Activision a Microsoft jsou teďka jedním, takže nezapomeňte, že ten ďábel tam opravdu bude, protože ty jich satanistický, ufa. Play is onzo. Jestli chcete hrát střílečku z moderní doby, i to World War 3 teďka doba, už ji stabilizovali. Každopádně, Valheim Mistlands. Víte, jak je úžasný, jak se lidi strašně zoufale snažejí bránit Call of Duty, ale nikdy nenajdou jediný pádný argument, proč by to měl někdo označit jako dobrou hru. Protože ono u mě stačí označit, že jsem hrál absolutně všechny Call of Duty, co byly na PC. A dokážu ukázat ty, co to dělali líp než dneska. Isn't it funny? Valheimer! Bugy! Ano, jedna doplňková zpráva. Překlad jsem měl hotovej už před 3 měsícema. 3 měsíce už mi nedali žádný nový věci k překladu do toho myslet, aby to, takže myslím, že to bude hotovo. Prostě odkládali to a nevím proč. Já už přeložil všechno do toho, co mi dali. Jestli tam budou chyby v češtině a budou tam chybět slova, na mě to neházejte, protože mi nedali podklady. Já přeložil jsem 100% textů, co mi zaslali. Ano, česká verze Valheimu je z mý ruky. Tak z 90%, přede mnou tam byli další 2-3 lidi. Jsou to Švédové, takže o efektivitě jejich práce můžeme leco říct, že? Nic nový. Chlapci, opět se houpáme na vlnách na našem malém drakaru. Tohle není... to je Seky a to není drakar, že jo? Welcome to the mlžná zem. Bitch. Also Morrowind, ale nepanikařte. Welcome to the Mistfields, motherfucker. Available now for public testing. Yes, můžete si to nainstalovat teď. Ale možná se vám rozpadne svět. Já, takže tohle je kumulativní práce 2 let. Čili Firelands, neboli Plamenné země, ten další biom, uvidíme se v roce 2024. Možná 25. Hej, to je ta nepříliš veselá věc na tom. Začíná mlha! Nemluv nahlas. Padá mlha, vidím ji. Země kde... Ano, Vape County. World of Warcraft Ragnarok, každopádně jo. Abych to natáhl na 2030, hele. Prachy maj, Valheim jim udělal neskutečně mnohodně. Já sám v tom mám stovky hodin. Dobře, stopade. Ano, ne, don't do it. Chci to zahrát, yes. Ale asi si to dám po velmi malých douškách, protože to bude velmi rychle spotřebovaný. Tohle základní hra toho měla hafo. Pak 2 roky malý updatey, ale opravdu titěrný, malinkatý updatey. Nejzajímavější věc, co přidali do Valheimu před tímhle, byl ten, ani ne miniboss, prostě to těžší NPCčko v bažinách, ten Abomination. Prostě Tree Spider.
Takže tak. OK. A teď něco, co je daleko lepší než Call of Duty. A Call of Duty lidi to nepřiznají, protože Call of Duty lidi mají IQ pod 90. So. Chcete se podívat na first person taktickou mobilní hru? Ano, tohle není Tarkov Arena. Tohle není Tarkov Arena. Tarkov Arena je něco jiného, ale tohle. Nebo je to Tarkov Arena? Ne. Jak dneska se vyvíjí? Oproti Call of Duty taková mobilní hra. Ano, mobilní, opakuji, mobilní hra. Byste viděli, jak je Call of Duty trošku pozadu. Technologicky. Quiet. Listen for footsteps. Oh look, skutečný fal od DS Arms. Poznávám každý jeden díl na něm. Ta optika, to je Leopold Hammer. Pek 15 vepředu. Mekpulácký očičko. Hold on. AK Alpha, známe moc dobře. Area's clear. Searching for loot. I Starkov! On mobile! Sniper! Je to velmi přenosný, Tarkov. Opakuju, tohle je hraný na mobilu. Mobilovský. Cože? Customizace větší než v Call of Duty? Ne, to není možný. V Call of Duty si můžete vybrat jenom z jejich pohlavně neurčených charakterů. Cože, tady si na mobilní hře můžete měnit jednotlivý kousky svého charakteru? No. Ježíš, on je tady ten... Některý z vás to znají. Do půlměsíčkový kalach zásobník, o bljaď. No! Ultra banán. Remember no Russian. M67 frag, letící s vyhozenou pojistkou. To je to pak B90. Na rozdíl od tý, co je v Call of Duty. Je, Jotech. Jste... Vidíte, takhle se to dělá, když se bojíte licence. Uděláte model stejný, ale dáte na tom fake značku. Na rozdíl od Call of Duty. Oh look, ta zbraň se opravdu jmenuje VSS, já se vám schovám. Look, VSS, default build. Ano, toto je VSS. Winterskaya, speciální a sniperská. Ne, vintovka, speciální a sniperská. Nevím, co je první slovo, prostě puška pro speciální odstřelovače. Prostě Vintores. 700 plus doplňků na zbraně. Oh look, MP5. Adorable. Mini 14 od Rugera. Reálná zbraň. Piu. Sniping's a good job, mate. Jasně, graficky to vypadá hrozně zastaralé, protože to je na mobil.exe, jo, ale... A pravděpodobně to bude pay to win, protože podíváme se, kdo to vyvíjí, ale zjistíme faktor pay to winu. Winner takes all. No jasně, seš prostě skurvený Battle Royale, ale já to právě pouštím po Warzone, schválně, tohleto video. Takže Arena Breakout, Hardcore FPS, on mobile, já vím, je to neuvěřitelný, ale jo. Close beta, momentálně stažitelná, na Google Play. A vyvíjí to, vychází 1. prosince, ta beta. YouTube to identifikoval jako Warface. Schválně podíváme, kdo vyvíjí Arena Breakout. Hardcore FPS on mobile. Já myslím, že bude to buď Korea nebo Čína. No? My Discord, OK, tak who are you? About the game. Blablabla, jasně, cookies, pojďte mi ho. Game features, informační centrum, dva mody.
Ale to nechci. Tři mapy zatím má, jasně, health system. Jasně, jako, to je to... A, tady. Morfan, ten, jo. China, Tencent. To je, China. China! Víte, co je strašně vtipný? V čínských hře máte reální modely zbraní západních kvérů a východních kvérů, ale v přeplaceným, zbohatlickým Call of Duty nemáte jediný model zbraně, ať už vymodelovaný správně nebo nazvaný správně. China will grow larger. Lockdown breakout. Smutný příběh, co? Každopádně můj morální kodex mi říká, abyste tuhle hru nehráli, protože je všechny peníze doslova poputujou do čínské komunistické strany, která doslova staví koncentráky ve své zemi, ale hej. Z technologického hlediska bych vám chtěl ukázat, že tohle udělala Čína versus Call of Duty. Na mobil. Kdyby to dělali na PC, taky to vypadá trošku jinak. Viditelně hra pro východní publikum. Tak samozřejmě Doriene, pro východní publikum těma chechtáčkama hrozně chrastí na tyhle ty mobilní free-to-play hry. Ano, Čína si vždycky z copyrightem vytírala řiť. Ale ne z krví, jenomže tohle je trailer pro západní trh, takže tady samozřejmě krev je. A Google Čínu podporuje. Samozřejmě. Dokud Elon neudělá další plán své operace svobodného internetu. Modern class war. OK. A jdeme dál, protože mám další shitpost pro vás. U mobilních her ještě zůstaneme, protože další věc, co získá shlédnutí pro toto video, ty první blbečci už nás opustili a teďka zase využiju druhou třídu blbečku. To byste řekli, že Gaijin oznámil War Thunder na mobil. Takhle napiju. Takhle si dám nohy na stůl. Takhle se na to podíváme. A ano, záznam tohohle Game Marshala bude mít vlastně Warzone 2 je. Něco jako sračka, nemůžu napsat sračka, protože to by jsem měl demonetizovaný. A War Thunder na mobil a uvidíte, že to bude mít... Kolik dáme? Dvojnásobek slednutí od minulý epizody. Jo? Protože simple to nikdy... ...podobě jsme začeným svoje... ...bude vypadat... Edgelord verze War Thunder, jakoby ta základní nebyla. No pojďme se podívat. A? Blíjať tanky! Traktor blíjať! Jo, lodě. Hezký gadžiny, že prezentuješ lodě, když jim nedáváš vůbec žádný content. In one battle, comrade! In one battle, comrade! Oh! Look at that beautiful UIčko! That beautiful mobilní War Thunder! Myslíte, že z toho Samsungy budou hořet? Já myslím, že jo. War Thunder is coming to your smartphone! Please give us more money! This is Gaijin Entertainment, we're totally not screwing you! Ale vypadá už jak World of Tanks Blitz, ty vole, na té zemi. Don't you comrades have phones? And control your vehicles with touchscreen! Nyní můžete ramovat ve vašich dlaních! Samsungy hoří i z Candy Crush! Ajajaj! Nebude crossplay, víte, že to je úplně jiná hra než na PC. Podívejte na ty efekty. Bych řekl, že to ani asi nebude na Dagor engineu. Vypadá to jinak. Bude to možná na nějaký downgradeovaný verzi Dagoru.
Lepší efekty jsme měli v našem maturitním videu. A samozřejmě Leopard, blin! Metate, zbrzy! Jste všichni přespadně nahypovaný a natěšení na War Thunder na mobilech? Ne, samozřejmě, že nejste, jste normální lidi. Igor Engine. War Thunder Edge je nová vojenská akční onlineová hra pro mobilní zařízení, je momentálně pod vývojem a vstoupí do closed bety během několika měsíců. Hra je spin-off, to znamená nebude crossplay. Ano, oceněného mezinárodního hitu War Thunder na PC a konzole. Oh! A komentář! The grind is endless, feed the snail! Now I can grind endlessly on my smartphone. Finally, mobile players can be suffering too as we do on PC. Ah, tady není kůmy v komentářích, protože Call of Duty literally má boty, co jim komentuje na videa. Tady prostě na ferovku všichni výtečně můžete trpět s námi, mobilní uživatelé. Tři top komenty o tom, jaká ta hra bolest. Beautiful. It's beautiful. Doomer audience, přesně. Všichni blackpilnutí. Tyhle, tenhle je boží. Now I can die inside while outside. Thank you, War Thunder. Arnoids. Nyní můžu zevnitř umřít, když budu venku. Praise Jeebus. Now the grind truly never stops. A teď si vemte ty cross promotiony, jak stolní verze bude mít do mobilní verze a obráceně nějaký cross promotion věci a loot crate a loot boxy, ty vole. The grind never ends. Eto! Ojojoj, War Thunderish. War Grinder, ano, tak se to mělo jmenovat. Ale prostě 1500 lajků, 4-4, 3-4, prostě ty top komenty, absolutely demolished. Ale hej, 16 000 ku jedný, ty lidi už tu hru berou jako mým a oni trpějí dobrovolně v tom, to je prostě, to je postmodernismus, no člověk dobrovolně trpí, ví, že trpí, bolí ho to, ale chce víc. No nemá to špatný ratio, právě že ne? Tier 1, voják smile, tier 8, voják doomer. Kdo říká vojak, tak to neumím vyslovit. OK. Co je mrtvé, už nemůže zemřít, přesně tak. Border Guard mě nastavil takový obrázek, takovou pohádku. Představte, jak jede to MHDčko ze školy a tam sedí těch 6 děcek vzadu a hrajou spolu War Thunder. Ty vole. Umíte si představit, jak ten autobus zní? Já vám říkám, že bude hodně bouraček autobusů po tom, co tohle to vypustí. Z vlastní iniciativy řidičů, protože to budou chtít ukončit po tom, co za sebou uslyšej. Každopádně, pojďme se podívat na roztížení hry, která je actually dobrá. Duty Eternal, ne Doom Eternal, Duty Eternal do 40k Chaos Gate. Yeah, that's a big dreadnought boy. Protože Games Workshop na Warhammer sere, tak externí studia musí pro tu značku něco dělat. A najednou je tady 420 lidí. No jo, Thunder je Edge. A fuck Gilliman, fuck 8. edice, fuck všechno, co se stalo po Fall of Cadia. Praise starý edice Warhammeru, než udělali ty sračky s 13. krusádou. Nestalo a já odmítám cokoliv z 40k univerza brát za hranici. Dejme tomu The Great Beast, prostě za hranici Dawn of War 2. Tak. As the bloom rises, our faith is our shield. To you, the chapter calls. Rise, my brother! Hello. Only in death does duty. Yay! Oh, Jarik Rip.
Odmítám, odmítám to schvalovat jako oficiální lore, prostě nestalo se nic, nestalo se nic, Jarik žije, prostě všechno po 8. edici neexistuje ve Warhammeru. Gilliman je mrtvej, teď GW oficiálně v komiksu udělali příběh, že Gilliman zemřel během jeho výcviku a jeho kolega, jeho kompatriot, převzal jeho jméno, Gilliman byl mrtvej. Nikdy Gilliman nebyl Gilliman, chápete? A navíc tohle jsou Grey Knights, co sem cpete, ultra šmouly. Ne, prostě GW od roku, kdy začal být Gathering Storm? 2016? Prostě všechno 40K od roku 2015 nerespektuju, neuznávám, ať to chcípne třeba. Ale Chaos Gate je dobrá hra. Jak ta stará z 90, tak ta nová Demon Hunters za Grey Knighty. Jo, asi bych měl říct, že ta první je za Ultramariňáky, protože Matt Ward, ale hej. Space Wolves jsou pořád aspoň na mod. Ty to mají dobrý. Ty nemusí poslouchat žádný sračky, co se v jejich loru dějou, protože jsou neustále ožralí. Takže jej. Mě to DLC napisí. Vychází 6. prosince. Co dostanete? The Venerable Dreadnought a Mechanicus Boy. Čili dostanete Techmariňáka a Dreadnoughta do vaší skvadry super elitních Demon Hunters, což znamená Grey Knights. Sorry, Mr. T, ale Gilliman je momentálně na D pro Imperium, ale mě je to hned po Sanguinium jeden z nejlepších verzí zrovna. Ty blbče! To, že to napíše současný Jirabil, neznamená, že to je konzistentní s lorem. Ty to žereš. Ty jim to... Ty seš Blood Mike, že jo? Jo, to je Blood Mike. To je ten, co autisticky půl roku v kuse propaguje primaries a ty sračky na každý komentář se chce zaruskat, protože mu je 12 a nechápe, co je Warhammer od roku 1987 až rok 2015. Fuck off. Prostě ne, ne. Nenechám si vzít Warhammer, vole, jako nám vzali Star Wars, Star Trek, Doctor Who, Marvel Cinematic Universe, Marvel Comics, DC Universe. Doctor Who jsem říkal, Battlestar Galactica, na to budou remakeovat, to bude nádherný, Hvězdná pěchota bude remakeovaná, to nám domrdaj, prostě ne! Die, heretic! Anyway, jedna hra se dočká pokračování, který se absolutně netušil, že se stane. Pamatujete si Broforce? Kdo z vás si pamatuje Broforce? Tuhle tu parodii na akční hrdiny z 80. a 90. let. Reynor si to samozřejmě pamatuje, protože to je hilarious. Side-scrollingová akční, trošku platformer hra, kde hrajete totálně ne charaktery, který hrál Dolph Lundgren, Arnold Schwarzenegger a tak dále. Let's take a look. Okay. Udělám se rychlej rejstý. Takže kdo tady... Okay, poznáte je všechny. Dobře. Bird Gummer! On je tam Bird Gummer! Yes! Yes! Aha, got him! Aha! Okay, let's go. America! New update flexing in 2023. Tak, new bros, new missions, new freedoms. 2023. Oh, ono to je aplikovaný na originální Broforce, který vyšel před 8 lety. America the game, přesně. Ale bude fucking amazing. Tohle to je hra, ke kterému si vemte svého parťáka a užívejte si ten absolutní 80-kovej cheese. Štefe, nestojí to nic, myslím, že to stojí 5 Eček na Steamu. Cheese.
Raynor to tam už hodil. Raynore, teď jsi to teďka otevřel, za kolik tam? Asi za 5 Eček, ne? 3, 2, 2. Dokonce za 3! Do 29. je za 3! Oh yeah. Tohleto je hra... Zip. Tohleto je hra čistě o radosti. Broforce. A samozřejmě publikuje to nikdo jiný než Devolver Digital, který jsou známý takovýmhle stylem her. Takže podpoříte dobrou firmu, dobrýho distributora. And you're gonna have some fun. Za 3 eura do konce měsíce. Rozebíhává se Black Friday. O, ne, on bude Black Friday. Čing. No a teď jsme pojďme podívat, jak si vede Ravenbaum, který už jsme si tady párkrát ukazovali. Je to tak říčka založená na obecných evropských bájích, která je tak trochu Diablovka, tak trochu Spectacle Fighter a možná i trošku Magicky v tom je, jestli si pamatujete. Až Tev si to vůbec teďka právě nekoupil. Peggy 16. Ravenbound is an action-packed open-world roguelike. Simon Lassier, na lead game designer, why do you sound Swedish? Set in a deadly but beautiful fantasy realm inspired by Swedish folklore. Because it's being developed by a small and dedicated team here in Stockholm. I know, very Swedish. When making an open-world roguelite, it's like taking a traditional roguelite, but you tear down the walls of the traditional rooms of the dungeon crawl and instead exposing the options and choices to players. A staple of Ravenbound and the roguelite genre is permadeath, so we base a lot of our design around that. By Swedish folklore, neslav, ale Sverige! We have implemented a card system. Kartičky, it's used to create oblíbený synergies in your run and to make builds that cater to your playstyle. But as you progress, your deck of cards and its power will grow, so you will always start off the next run. Rudolf ti dneska ty sáně nebude tahat, ty zmrde. I made myself laugh there. Slightly better off than the one before. Počkej, proč měla africkou ikakalaku, to vzal kde? My name is Brooke. Ani nemusím otvírat Twitter a vím přesně, co bude mít ve svém profilu. I'm the lead combat designer. Ty seš combat designer! On Ravenbound. The combat in Ravenbound is a fast-paced hack and slash melee roguelike. Something we put a lot of work into. Jo, je to, vidíte ty hitboxy. Počkej, hitboxy. Work into is. Jo, tohle není natáčení filmu, tady do ní. Put a lot of work in. Hitboxy. Jo, a Elden Ring je má prej špatný. Is making a very reactive enemy AI. They are going to come at you and attack you relentlessly. Tohle bude Arkham style, co bude na vás útočit jenom jeden v jeden moment. For example, the warden fights. Those turn into a dance where the AI is forcing you to move around and you have to use your entire arsenal of dodge and guard to be able to defeat them. In contrast, the goblins, gobos, Tuftir attacks in hordes. When fighting them, it's all about managing their chaos with knockbacks. Using dodge to spread them out or use the perfect timing of the guard to knock them down. Když si jelen uprdne, goblin letí vzduchem. Can I mute it? All at once. Ubino říká, že dělala na Dawn of War 3 a ty FPS. Oh no, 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 we have a massive troll who's slow. Chci říct na tom Dawn of War, který neexistuje, jo? Big, wide, sweeping attacks. The key to defeating it is to read its attack animations to make sure you can. Klíč k porazení nepřátel je přečíst útočné animace. Myslíš jako v každý hře? Okay. Use the correct response to whatever pain you're trying to reach out. In Ravenbound, you're going to die. Something will murder you horribly, good and timing. Everything will go wrong. Since we designed around permadeath, we really wanted you to feel a sense of triumph when you win. Hello, I am Josephine, narrative designer. We've taken our inspiration from the very core of Scandinavian folklore, the creatures that scares us from going too deep into the woods. But when I you got look a at shotgun. Folklore, it's essentially just stories that people tell each other or what they don't know or understand. It's not about mighty heroes or warrior gods. It's about how the world is dark and dangerous, and these stories work to both entertain and warn people.
We wanted to bring that feeling into our fantasy world. Sense of pride and accomplishment. Make it about people yes, yes. and their experiences and the dangers of straying from the path. But can the world of Avald is a world violence. Of two ages existing side by side. The old and the new. And hello there! Od dnesní doby jsou zabrzovat, když si načal karakla země první vrdy na regresi, kde bude po... to nesmím říct. Plus agrolem s... jí. A to budem se přečíst potom. Times of old, the gods were always present, the heroes were mighty, and the craftsmen made amazing things. But all of that has been lost. The new world is more grounded. It's a world of struggle and survival. The monsters have been twisted and have reclaimed the wilds and are an ever-present danger to his people. Through the blessed... Ah! Odin Ravehouse. Thanks to the Raven, you get access to a history that has been lost to the people of Avald. You... Oh, to používá starou abecedu. Friedrlund! You, the vessel... Halvor Kvalheim! Ne, to je nasranej Rudolf! What the world was and what happened to its inhabitants. We are really excited to talk about Ravenbound with you. You can find us on Discord or any other social media. Come talk to us. Dobrá poznámka v chatu. Všimli jste si, jak ta blondýna dávala smysl na rozdíl od té neurčené věci? Je. Looking good! My se zachraclí smolička pakolička! Jo, dneska to je nějak spicy. Zachraň smolíčka, pacholíčka. Oh, show me the Steam. Yeah, vy jste IGN, vy nelinkujete na Steam, no vy jste tupí. Zvířata tupí. Operace smolíček, pacholíček. Coming soon. Co udělali Systemic Reaction předtím? Jo, Generation Zero, to je ta hra, co odmítám hrát, protože je to grind. Ravenbound a Second Extinction. Ni. Všechno se odehrává ve Švédsku. Ano, můžu nominovat hru, která ještě nevyšla. Takže, kdo to vidí to, kdo to vidí to? Nevím. Takže comingsoon.exe, rozumím. Že někdy prostě. Noob what? Moc velký renomí nemají. Ale není to jejich první hra. Jste tupá, deprivovaná hovada. Second Extinction byla podle všeho strašná blbost. Nevím, já jsem znal hlavně to s těma robotama, kurva. Ve Švédsku, v osmdesátkách. Bude možno sbírat bodu v... Grcínky. Ok, co tu máme dál? Oh! Au, oh, tohle jsem se vdal jako speciální joke, je to jenom minutový trailer, minutový a půl. Pamatuje si někdo z vás Lineage? Tohle je Archeage, ale pamatuje si někdo z vás Lineage? V dobách, když jsem nevěděl, že WoWko je lepší, tak jsem to taky zkoušel. Bylo to strašný. A Jakeson z Kakao Games nyní na Unreal Engine 5, jelikož není licence na Lineage, z toho, co jsem pochopil, co o tom píšou, je, udělá si... Ne Lineage 3, ale Archeage 2, což mě konfuzuje, ale je to asijská hra, to znamená, že to bude asi velmi divný. Anyway, Kakao Games. Voa. Kurva rychlá plachetnice. Welcome to Montana. Motherfucker. Lineage 2 s děvkama a karban. Jak vidíte, umíme dělat establishing shots. Ty vole, oni mají realistický zbroje, což je v asijské hře, má městská garda realistický zbroje, nekecej. A typický asijský zobrazení muže. Rozházený ženský číro. Ne, literally. Tohle vypadá normálně a tohle je ten typický asijský fanboy, ty vole.
a asi neměli budget na animování koní, ale OK. Ale ten meč nevypadá dvakrát špatně na to, že to je fantasy. Vypadá použitelně. OK, už jsme viděli Lizardmany a Tomb Kingy, tohle je Warhammer. A Dark Souls. Dragon? Typický korejský drak, podle růžku. Vůbec co ani mázlí ten trailer, že nemůžu nic poznat, co se děje na obrazovce, ale OK. Meč není dvakrát větší, než ten, kdo ho drží, značím si. Plusový body pro azijskou hru. No? Ale furt to má ty typický azijský zbrklý animace. Ugh. Já ty animace se mi nelíběj. Also orks. Hýbí orkin. Zatím mi to teda než Lineage připomněl spíš Monster Hunter, bez přehnaně tu stupidních zbraní, ale okej. Okay. Yay? I guess? A to by bylo, abysme neměli přehnanou fantasy zbroj tady. O hele, Zigwald. Nazdar Zigwalde, se zase proč to je? Napůl, tak okej. Okay. Blíží se MMORPG od Jakea Songa, jasně, Unreal Engine 5, brzy na PC a konzolích. Arch-Age je 9 let stará hra. It is what it is. Sigvald. A Leidecker tady píše Arthas. Arthas je právě vykrádačka Sigvalda z Warhammeru. Chci jasně, kdo bude zase děbat, že to je vyvrnaný drak, nechci zase bránit handicapovaný zvířata. Přesně! No to nemůže, že nemá ručičky. On se tak narodil. Takže jo. MMOčko, hej, další MMOčko, pravděpodobně nebude tak populární jako králové MMOček, když MMOčko je technicky vzato umírající žánr, uvidíme, co z toho bude, jdeme dál. Hey guys, Paradox oznámil novou hru, jste připraveni přijít o 300 let svýho života? Surviving the Abyss. Na Early Access 17. ledna 2023. Je to Unterwasser Stellaris. Ne, počkat. Unterwasser Frostpunk. Verkutulu. Ftang. Hledá se Bioshock. Síla Bebut Grimdark. Halarm! Demons, Cthulhu be coming, action is coming, a game by Andrew Rye. Oh yeah, Cthulhu be coming, Vermegalodon. Je to roce 1976, na vrcholku studené války. Váš úkol je postavit hlubokomořské výzkumné zařízení. You gonna die. You gonna get fugged. Rybu lidi zase dělají problémy, přesně. Fish people. Každopádně je to Paradox hra, takže moc dobře víte, co od nich čekat. Shadley, já je ty z Radek Kuntrus of Maximus. Hello. Jo, je to Paradox hra, samozřejmě, to ztratíš velmi mnoho času. A to je pro dnešek vše, my dudes. Pro dnešní Game Marshall. Tady připravíme regresivky, které přijdou ve 9:45 večer a po nich Bannerlord. Rekapitulace dnešních titulů. Warzone 2 je strašně vypadající. Valheim Mistlands konečně. Arena Breakout a neb pár čínských otroků komunistického režimu umí dělat FPSku atraktivnější než Call of Duty. War Thunder na mobil! Warhammer, Chaos Gate, Demon Hunters, Duty Eternal, protože Dreadnoughts jsou cool.
Broforce Forever. Merka. Ravenbound vypadá fakt cool. Minus neurčená obluda. Harsh Age 2 vypadá cool, I guess. Uvidíme. Jako říká, že to je MMOčko, ale viděli jsme jenom single player content. A pak Surviving the Abyss od Paradoxu. A to nám dává hodinovou epizodu Game Marshala. Nyní teda zeď slávy těch, který podporují hru. Hru? Co? Tartaruska? Čeho jste si všimli? Budu muset vytvořit třetí sloupec pro piky. Ano, vyplnili jsme dva sloupce lidí na piky. Je to zázrak, je to úžasné. A piky je preferovaný oproti Patreonu u nás. Což je amazing. Každopádně, uvidíme se za 20 minut. Na regresivkách 266. Takže vyčurat, vykakat, napít, vysexovat a v 21.15. I'll be back.